Darmo z tvých lidí jsem stvořil příšeru. Kráste, možná bychom měli sourozence varovat před jonskými schránami. Kráste, ovládej se. My ostatní kvůli tobě vypadáme hloupě, bratře. Atroxy, bratře, to dvojité A je směšné a ty to víš. Meč nemá dosah, bratře, neumí mířit. Psi, náfiry, až jsem vděčný za ty svoje schrány. Chceš po nás jednotu, sestro? Lze jí dosáhnout v boji? Paní pomsty měla by se zdát na mou stranu. Válečná matka Eš, si dítě, které si ten luk nezaslouží. Ta čepel, kdy si skolila mého druha Sivir, to už se nestane. Vyzdvižení, vaši slávu zrozenou ze slunce, čeká temný konec. Kdysi jsme byli nesmrtelní, bratři, sestry, temný lid, nyní jsme zostuzeni. Žádná prosba o milost nezastaví mou ruku. Jste stateční, že stojíte proti mně. Jste dost bláhoví, abyste zemřeli. Modli se za rychlou smrt, každá rána bude utrpení. Můžeš utéct, ale tím se nezachráníš. Nezachráníš sebe ani svůj lid, Karmo. Ráste, příště si najdi dvě schrány, věř mi. Možná si zasloužíš zapomnění, bratře. Ta semečka tě prokléla, sestro. Vytvořila jen víc cílů. Neexistuje jiná pomsta, než ta moje, Kalisto. To já jsem Luk Eš. Sivir, tvé kosti a čepel se obrátí v prach. Osud těch, kteří mi vzdorují. Zemřeš rychleji, než dokážeš utíkat. Smrt tě neočistí. Své výčitky říkej do hlíny. Život ve tvých očích vyhasíná. Jeden šíp ukončí vše. Nasaj do sebe zkázu. Tvůj dávno opožděný konec. Před mou mužkou nikdo neuteče. Malá část větší odplaty. Nakazit a popravit. Bolest, můj dar pro tebe. Vydechni naposledy, pocit každé zranění. Ukázka krve prolití, první z mnoha. Nechť je to varování pro ostatní. Masakr je právo mého luku a mé krve. Čeká tě zášť a bolest. Slabý postoj na někoho, kdo se brzy zhroutí. Pýcha tě nezachrání. Nauč se poslouchat. Taková hloupost si koleduje o rychlý zásah šípem. Nářek provinilců zaplní vzduch. Užijte si ten oddech, synové Ionie. Nevydrží dlouho. Tento klid není nic v porovnání s mrtvolným tichem, které nastolím. Krátký odpočinek, než bude masakr pokračovat. Během klidných chvil vidím vzpomínky Darkinů a lidí. Stále smrtelný. Tak dost, Varusy. Má práce není hotová. Podoba nesmí padnout. Ne, umírají lidé. Valmar, Kai, já. Jsme naživu, abyste byli svědky mé pomsty. Valmar, Kai, nerozptilujte mne. Jsem Darkin, ani samotná smrt mě nezastaví. Další šance zvolit mír. S
jsem zbraň, co pak mám na výběr? Omluv je, chtějí jen přežít. Propadli mi hrdlem. Dokud zůstane tento luk, budu žít. Znovu před osudem utíkají jen zbabělci. Náfiry, tvrdíš, že v jednotě je síla. Síla v mém nitru a proti našim nepřátelům. Společně prozříme. Žádné slitování, žádné odpuštění, smrtelník či příšera, všichni padnou. Blíží se bitva, zničí tuto zemi Varusy. Ať si je zjizvená. Každý krok vpřed je ukradený. Blížím se k pomstě, kterou si zasloužím. Mnozí stojí proti nám. Musí všichni zemřít. Kéž schní v dešti mých šípů. Sestoupili jste do mého vězení, lidé. Utopte se se mnou. Valmar a Kai nabádají k vykoupení. Můžu ho ještě dosáhnout. Opět budeme kráčet spolu. Jedno. Taková vůle málo kdy přetrvá. Smrtelníci mne kdysi využili v boji proti Tarkinům. Neviděl jsem větší válku, než tu proti mým bratřím. Varusy, kdysi jsi byl člověk. A můžeš jim být znovu. Nemůžu se vrátit. Musím být něčím víc. Až najdu ostatní Tarkiny, nepřetrvá žádný mír. Všichni jsme byli válečníci, ochránci. A naše čest nás zatratila. Co jsou Tarkinové zač? Bolest a hněv, na které jste se vy smrtelníci odvážili zapomenout. Tento luk je těžké břemeno. Pocit jeho záštkaj, nech ji zapustit kořeny. Co plane jasněji, oheň odplaty nebo světlo v srdci? Jaké síle se upínáte, synové Ionie? Jeden k druhému. Po posledního dechu. K čemu je milosrdnost? Je to první krok k vykoupení. Když už musíte mluvit, lidé, ať je váš hlas kvílením šípů. Jsou tohle pole našeho domova? Zapomeň na Ionii, najdi útěchu v masakru. Valíva, Xolany, Nafiri, máte tak jedinečné touhy, sestry moje. Noxus mi ukřivdil. Tento svět nám ukřivdil, Valmare, a já ho donutím plakat. Až do konce, jako vždy. Žádný konec na dohled není. Chtěl jsem zachránit svůj lid. Stejně jako já. Nyní můj cíl po sobě nechává zkázu. Nepotřebuje lidskost, ale stejně v tobě žije. Soucit je jen šepot. Truchly zastracené. Proč? Pro mne nikdo netruchlil. Všichni, kdo se mi postaví do cesty, budou mé cíle. Čelil jsem hrůzám, dokud jsem se jednou nestal. Pomsta je moc, stejně jako milosrdenství. Bojuj za mír, za pomstu. Země plná poházených těl značí můj návrat. Lučištníci střílejí, aby zabili. Ne, aby bránili. Mí druhové strestají tento svět. My neustoupíme. Pohřbím svět, který pohřbil mne. Tvoji trýznitelé jsou pryč. Ale má nenávist stále kypí. Kráčíš po temné cestě, Varusy. To my všichni. Zášť mne žene vpřed. A nás vyčerpává. Válka musí utišit mou mysl.
Mí hostitelé lpí na dávno ztracené lidskosti. Valmare, přidej se k mé pomstě. Když musím, Zakáje. Darkin, nebo člověk, vždy jsem byl zbraň. Odpuštění nic nestojí. Stojí všechno. Magie, která mne uvěznila, se stala mou zhoubou. Padli jsme tak daleko. Pořád ne dost. Mne žádné srdce nesváže. Šíp by neměl pochybovat o své dráze. Podvol se! Svíjej se! Vzdej se! Zemřou na místě. Nakazit, ovládnout. Vše, co vidím, je na dostřel. Poddej se! Padni! Trp! Já neodpouštím. Smrt a rozklad. Plavce! Tvůj trest. Spásu nepřináším. Na lítost není čas. Tvé tělo potřísní zemi. Spatři zapomnění. Tvá vůle se rozpadá. Krev pro mé druhy. Schní! Vinu neseš ty. Má zhouba pohlcuje. I naděje zhyne. Zničím vše dobré. Poznej mou trýzeň. Na pokání je pozdě. Škemrej o život. Nespoutaná pomsta. Zoufalství nachází cíl.